Láska je jako večernice, plující černou oblohou. Zavřete dveře na petlice, zhasněte v domě všechny svíce a opevněte svoje těla, vy, kterým srdce skamenělo. Láska je jako krásná loď, která ztratila kapitána. Námořníkům se třesou ruce a bojí se, co bude z rána. Láska je bolest z probuzení a horké ruce hvězd, které ti oknem do vězení květiny sypou ze svatebních cest. Láska je jako večernice, plující černou oblohou. Náš život hoří jako svíce a mrtví milovat nemohou.